s nožem Korse, Vostý tady máme nový název pro tento způsob pojistky a to je Crossbar. Takže ten už se moje Vostý korsér. Crossbar. No to já už, já už si to budu muset psát. Ještě jsem nedávno to uměl vyjmenovat, skoro všechny ty pojistky, když jsem byl přivědomý. A teď už bych to asi nedal. AXIS LOCK, ARC lock si pamatuju, ABLE lock si pamatuju, uh, DURA LOCK si pamatuju u KERSHO, ale tu, pak jich je ještě pár dalších. V krabičce, která je, má tohleto univerzální univerzální uložení, ten už se tam takhle jakoby sevře mezi ty žebra. To je šikovný, že to nemusí tvarovat pro každý nůž zvlášť. Zajímavý řešení. Tady jsou náhradní díly, tady je no pravděpodobně možnost výměny nebo přidání tohohle konce. nějakého si spacebaru. Je tady záslepka na, na tu díru pro klips. A je tady i ten, tenhle ten pin, ale těžko říct. Tady ta nášivka, kterou už jsme viděli u toho prvního že co jsme si představovali, s, se suchým zipem. Leštící ubrousek, to už je dneska standard a samolepka dokonce s korzářskou lodí pirátskou. Jinak krabička jako taková je moc pěkná, je z toho příjemného materiálu, sameto koženého takového Hostit. Já to takhle uklidím. Nůž je celkem klasika. Tuhle je známe od spousty dalších výrobců. Podobně tvarovanou. Podotýkám, že střenky nejsou z G10, ale v tomhle případě z Mikarty. A čepel je z ocely nitrové. Střenky jsou vyložkované, nevím, jestli to uvidíte ocelové příložky, odvrtaný třemej otvory a pak otvory pro tu pojistku crossbar. Gravitační chod na keramických kuličkových ložiskách. Otevření kolíčkem. Jednoduchý starý Všechno je obou ruky. Pojistka, otvírání a přemístitelný klips. To znamená, že to je nůž hodný i pro leváky. Velikost 433, to jako je jako nestandard. Z pravidla se dělá 425. To je ta EDC velikost optimální, ta kršovská. Takový kršovský zlatý řez, se dá říct v filozofkách. Čepel je pěkný drop point. gravitační zavření a dá se použít i gravitační otevření, takže nejenom kolíčkem. Když povolíte ten crossbar, tak krásně vypadne. Čep je podložený pravděpodobně měděnou podložkou. To je spíš dekorativní věc. Klips není deep, carry, ale nůž schovává dostatečně do kapsy.